Celkem vyrovnaný první poločas, ale v té druhé polovině už bohužel hráli jenom hosté, nakonec krutá porážka. Jak bys hodnotil zápas? V první půlce, která byla dost nervózní z obou stran a oni rozhodčí to chvílkama tak jako úplně nezvládali. A tak si myslím, že tam prostě soupeř využil, co měl a my jsme teda z těch šancí, co jsme měli, bohužel nebyli úspěšní a když už jsme dali gól, tak se pískl faul, takže celkově ten poločas vyzněl o ten gól pro ně, ale stejně si myslím, že jako to ještě herně jakž tak šlo. No. Ve druhé půlce nesouhlasím s tím, že hráli jenom oni, my jsme hráli a oni dávali góly, takhle bych to řekl. Jo. My jsme opět dali tam 2 tyčky, takže to je prostě naša celosezónní prostě bolavá pata. A prostě ten zápas v té druhé polovině na půlce nám dneska absolutně nevyšel a soupeř to prostě potrestal v podstatě takřka skoro všechno, co měl. Jako. Takže kdybychom byli my takhle úspěšní před brankou soupeře, tak si myslím, že ty zápasy opravdu končí asi teda divokým skóre, ale jsou zklamaný, protože minulý týden jsme hráli s prvním manšaftem, sice samozřejmě jsme to tam otáčeli během powerplay, ale prostě to se jako nedá vůbec srovnat ten zápas. Já nevím, jak to je možné, že na tohle mužstvo se nám prostě nedaří no, dlouhodobě. Jak dál z tohoto? Zůstává to aspoň důstojně dohrát tu soutěž, protože už o postupu se asi těžko dá tady mluvit, takže zřejmě skutečně jenom zůstává odehrát solidně zbývající zápasy této základní části v druhé lize. Samozřejmě chceme hrát v popředí, protože tam jsou třeba nějaké bonusy za to umístění, ale jako o postup jsme se rvat nechtěli, jako takhle a důstojně dohrát, tak jsou to samozřejmě všechno jsou to ligový zápasy, musíme to odehrát, že jo. Hrajeme venku, doma ještě pořád, takže to musíme nějakým způsobem zvládnout. Já zase z toho nedělám tragédii, ono, jak všichni víme, každý zápas je jiný a za týden to může vypadat úplně jinak. Větší část sezóny nám vyšla, teďka se nám to zase samozřejmě sype, 3 zápasy po sobě jsme nevyhráli, takže dohrajeme to tak, jak to dohrajeme a příští rok se musíme na to líp připravit. No.